Má mise je jednoznačná. Sejmout tady toho lečícího blbečka. Let's go! Akorát uběhl den, tak si nejsem úplně jistý, jak moc umím uhýbat. Fuch. Dobře mě znásilnil. Ups. Napiju se. Víte sami, že jich mám 5 už mimochodem. Cože? To dosáhlo... Aha. To dosáhlo tak daleko, můj hlas se čím dál tím víc zhoršuje mimochodem. Teď začínám mít pocit, že mi to klesá na prudušky. Což by nebylo úplně dobré. Mám 2 bodíky, ty mi asi k ničemu nebudou. Teoreticky bych si mohl jít koupit nějaký ty... andílky. Proč nevyskočím, sakra? Proč se místo toho snažím do něho sekat? Aha, Viděl jsem, jak to bliklo, no. Dobrej, dobrej sek teď. Ne, Jiříku, co děláš? Proč se snažíš toho uspamovat? Viděli jste ale, jak prostě já už jsem spěchal a rychle jsem mačkal jako blbeček ten útok. Nemůžu. Pepičku, proč mi to dovolí... Je, ty spál, promiň. Proč mi to dovolíš dělat? Ty mě nezastavil. Už jsem skoro měl první fázi a je to úplně... Nechci říct jednoduchý. To teda rozhodně tenhle boss jednoduchý není. To každopádně ne. Ale je jednoduchý. Jako co se týká toho, jak přijít na to, jak ho sejmout. A to, co musíte dělat. Teď na tebe nevidím, počkej. What? Dosah jak mrcha, vole. Uklidni se, čekej na zas... Toto. Čekej na blbý zalesknutí se katany. No, vidíš, že to není tak těžký. Napise. Wow, jsem mu uhnul. Dobrý. A teď bude to předpokládám to stejný. Akorát bych... Ne, němu ne, proboha! Son of a bitch. Teď to není tak těžký, Jiříku, ty jsi jenom zbrklej blbeček. Pepičku, slyšel jsi to jako první, jsem zbrklej blbeček. Jasně, kdybych měl 2 resy, tak je to taky dobrý, ale já prostě musím jenom být rozumnej v tom, že se nenechám... zasahovat tolik. To je celý. Uhnit s tím. Prosím. Já. Dobře, nevadí. Šumunu zužu. Wow. Tak to opatrně. Máš 2 pokusy.
Máš dva pokusy, fakt to neposer, Jiřino. Fakt to není tak těžký. Fakt to není těžký boss. Vůbec. Musíš jenom vědět, co dělat. No. Ne! Musíš jenom vědět, co dělat. Bum, cípru. Jo! Vajřino, pojď. Ty vole, lepší pokus už mi nebudeš. Cože? Křičím bullshit! Napiju se dvakrát. Má. Ty vole, on je vycukal dvakrát za sebou, já vycukám sám sebe. Šup. Jak? Co skoku? Dobře, klid. Zalesknutí, vole, to je všechno, co musíš udělat. Zalesknutí, vole. Zalesknutí. Zalesknutí. To je všechno, co musíš udělat. Zalesknutí. Škoda, já jsem skočil blbě. Zalesknutí. Čůli mi ne, zalesknutí, chápeš to? Chápeš slovo zalesknutí? Wow. Můj poslední pelet. Ne, že by mi pomohl. Zalesknutí, ty blbče. Držel jsem blok, ale. Kurvus! Jeden úder! Jeden úder! Jeden úder! Super, že ten bonfire je tak blízko. Oni věděli, proč ho sem dávají. Famanasa, škoda. Aha, to je neblokovatelné, rozumím. Zalesknutí, blbe, chápeš, co to znamená? Cože? Cože? What the shit? Zalesknutí. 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 Teď jsem měl víc štěstí než rozumu teda, mezi náma. Zalesknutí. Fama manažu. Protože já se vlastně healu, když je to stejně jedno.
Já se healnu ještě jednou, abych přežil jedno to seknutí. What the shit, já jsem to dal! Oh yeah! Oh yeah! Pepičku, promiň, že tě budím, ale oh yeah! Woo! Achievement nebude. Ovšem, vážení přátelé, tento boss si zaslouží moje. Kdybych to mohl tady udělat v té lese, tak to udělám, ale... Klaním se mu, protože toto byl vynikající boss. Spíslat se. No, visící svítek staré bitvy. Duchové se dříve pohybovali v územích Ašiny. Světlo duchu bylo hlavou fontány bohů. Nezastavitelné normálními způsoby. Vyhni se zemi, otoč světlo. Ať už to znamená cokoliv. Eel liver. Droga. Schopná zastavit světlo. Nabídnutá a oltáři Ašina klanu. Jo, velice úžasně zredukuje damage od lightning attacks. Lightning reversal. Before landing lightning reversal. Počkej. To je asi myšleno během útoku, nejen tak. A blind. Scrap magnite. Pellet. To byl zajímavý loading. Já tě tam vidím, ty chuligán. Myslíš si, že ten do mě půjde taky? No, tak, co to je? Nenačítej to. Jako teoreticky vzato on mě vidí. Ale já se nepřipám se tady. Jako oni mě vidí, to já chápu. Otázkou je... Nebo jako z logiky věci mě ví. Já se bojím. Jakým způsobem to funguje? No já chápu, že donačítáš jako... Já tomu plně rozumím, ale... Ty záseky jsou docela blbý. Hele, bonfire. Jo, ale to jsem vlastně z druhé strany toho, co jsem byl. Aha. Jaká scéna. Počkej, boss? Ale je tam Emma, tak snad ne. そうか。巫女よ、もう一度言う。不死のちぎりを俺と結べ。 ね。 できませぬ、源一郎殿。たとえひとたび敗れるとも、命を落とし、主を必ず取り戻す。それが我が忍びなれば。クラテンボスファイト見てもすでに。お迎えに参上いたしました。 今しばらくお待ちくだされ。なるほどな。貴様を殺しきらぬ限り、留飲を我が手にはできぬようだ。 Mail. Ne. Ne, ne, ne.
Na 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 na. Na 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 na. Jo, já si musím ekipnout spinning shuriken. Shuriken. Ale... Kde je ten teleport, sakra, jsem si... Jo. To je jedno. Oh shit. Počkej, já nemůžu utéct. Já nechci! A tak hádám, že přijdu jenom. Moment, tak já si aspoň teda ekipnu spinning shuriken. Wow. Dobře, napiju se. Vedle. Ups. Teď jsem porazil toho největšího mistra. Takže hochu, tebe se vůbec nebojím. Já jsem nečekal, že bude další boss, no, takže já teďka půjdu někam nafarmit na třetí bod, abych měl. A oh! No to nevadí, i tak. A sejmeme ty jednotlivý bosse, který jsem vynechal. A to především tady. Tam jednoho toho bose před, vlastně v té věži, kde jsem byl původně vězněn, taky v té, teď se nemůžu vymáčknout, v té studni je další boss, kterýho jsem teda možná půlnul nechtěně, ale to nevadí, to je další boss, to jsou 4 bossové. Takže první, vzpomínáte na tohle Čičmundu? Manzai! Ale. Počkej. Takhle... Cože? Co by mu mohlo vadit? Mi to bloklo. Tohle asi moc ne. A co toto? Trošku. Ukaž toto. To mám skočit k němu. Ale no tak. Co? Cože? No a to jsem nechtěl. Hmm.
To je problém. To musím utéct, ne skákat. Oh yeah, fuck you. Teďka se potřebuji zbavit tady těch menších. Třeba tady tohohle. Akorát on zavazí trošku. Wow. Jsem měl docela štěstí. Čau. Jo, jsem skočil k němu. Wow. Naštěstí. Zatracený šutraky. Dobrá. Tady tyhle blbečky já neřeším. Jenom otázka, co s ním. Moc velkou damage mu teda nedávám. Jen co je pravda. Ho? Co to? Nevadí. Uděláš to dvakrát nebo jednou? To jsem měl spíš vydržet. A být u něj, čau. Někdy to dělá totiž dvakrát. Ok, to jsem málem umřel. Dělej to dvakrát, ty. Wow. Na neotravuje si tě. Nevím, jestli ten shuriken. Jo, teďka bude plývat. Já si nevěřím. Uskoč! Pane božičku. Pelet si vem. Teď nevíš, kde seš. Počkej, jak kdo si mě tam jako všímá. Tohle je ideální příležitost na něho zautočit, když on chlastá, nebo když si ten meč otravuje. Celou dobu, co čekám, že to udělá dvakrát, to udělá jednou. A teďka to udělá dvakrát. To nasere, co? O, děkuji. Onuši, abo, tomu ni mai. Yeah, yeah. Ore koto wa
Teď. No, ten tam stojí. Aha. To jsem netušil. Dobře, nemáchej s tím tak moc. Což je? Balšoj. Wow. Napiš se, nebo tak něco. Au. Začni pít. No. Neboj se toho, začni pít. Ty se toho bojíš, já to v tobě cítím. Já v tobě cítím ten strach. Ty vole. Aha, já jsem... Napij se ty bojedno kitu. On je chytne stejně. To musí totiž uhnout do boku. Teďka pije, vole. Wow. Ča, dobrý, já trefím ty dva. Ale dobrý pokus. Teď to udělal dvakrát, teď šusu moon. Ty kokso, já nevím jak. Dokonce jsem udeřil víc, než jsem měl. Neblbní. Neblbní, říku. Čau, kusí. Wow, wow. To není fér. Oh,
Yes! It's a kill! Nerafinované sake. Láhev. Jasně, zapáchajícího nerafinovaného, nespracovaného sake. Sake je nápoj myšlený pro jako sdílení něčeho. Toto prostě smrdí, já bych řekl, že smrdící, jako ono, viděli jste ten kouř, co to dělalo, že jo? Tak sake je jedno z nejoblíbenějších Ishina Ashiny. Má bohatou, plnou chuť. Na druhou stranu má reputaci, že se velice rychle z toho opiješ. A mám čtvrtý prerozbred. Ha, ha, ha. Co je vy dva? Hovado se na mě otočí. Lol. No hurá. Blbečku. Ha, mám toho tlusťocha. Díky, že jste zapálili. Haló? Cítím další boss fight. Místo toho najdu dousing powder. 2. Tam někdo je? Je pravda, možná jsem si to měl vylepšit, ale se na druhou stranu to by tam všichni byli. Tohle je vtipný docela. Will? Toto něco znamená? Ne. Bonfire vidím. Člověk by si skoro myslel, že to znamená boss fight. Ale očividně ne. Madam, hned jsem u vás. Co se stalo? Syn Orla?恐ろしきものを見た。湧き出てくるのじゃ。次から次へと。とめどの。とめどの。若様。若様がお屋敷の奥に。わしのせがれが。伊之助が向かったゆえ無事と思うが。はぐれ忍びよ。念のためじゃ。お主も。 若様をお救いに行っておくれ。 Ano, prosím. Ale ještě předtím uděláme. Šup. Mám druhý náramek, náhrdelník. Tyjo, to je života. Ale bohužel nic. A mám 4 bodíky, potřebuji jich 5. Mohl bych je nafarmit, to je pravda, ale... Ale. Sonata. Waka-sama no. Kono saki e iku no wa. Ale prosím tě, já už jsem zažil horší věci. Osoroshiki kenjutsu yo.
種ならしがなければ。スナップシード。破れぬぞ。これを、わずかだが、そなたに託そう。Dělá to hluk, když to rozlouskneš. Použitelné pro prolomení techniky iluze. Tím pádem mám jich 6. Je pravda, že jsem si nedoplnil, že jsem nerestnul, a tak. Aha. Zamčeno. Tak dík, no. Takže hádám, že sem ještě jít nemůžu. Tak v tom případě je to celkem jednoduché. Čeká nás další boss. Ale ještě předtím bych mohl nafarmit těch 5. Protože to by celkem mohlo jít hezky tam v té, tady v téhle lokaci. A pak můžu jít buď na toho bose vlevo nebo vpravo, tam jsou 2, že jo. A ještě vlastně tady v té lokaci, kterou jsem právě opustil, jeden boss. Ale to snad bude v pohodě. Tak, já nafarmím. Na 5 bodíků. A uvidíme, kam půjdu. Mám právě 5. bod. Takže uděláme skill a když udělám death blow, doplní se mi vitalita. Úžasná věc, si myslím. Především pro mě, znáte mě, jak já velice rád ztrácím životy a tak dál. Takže ještě, když mám peníze, tak si je půjdu vylepšit tu svoji protézu a myslím si, že dám pár pokusů na tom bossovi. Myslím si, že tam nechám jenom ten úspěšný pokus, ještě uvidím. Ano. Já mám 2 ze 3. Já na nic nemám. Oh no. Za co já to utratím? Mohl bych napravdě, mohl bych si koupit tu jednu, ten jeden vylepšovák. Akorát kde to bylo, ty brďo? Tady. Ten stojí 1400. Takže za to ty prachy utratím. Prodám. Mám 4, to je super, já potřebuji prodat jenom 3. A ztratím 3 jako sedy, to úplně v pohodě. A samozřejmě tady tohle by se taky dalo sehnat. Respektive zakoupit. Ale je pravda, že 5000 senů je docela brutální. Takže rezervoár a zkusím jít na toho bose tam dole v té studni. Akorát by bylo fakt super, kdybych na něm mohl skočit rovnou. Abych měl jednu tu fázi za sebou. Znamená, ne třeba, hele,
Ty díry jsou tady dvě. Aha. Jo, geniální. Já jsem tak zvyklý uhýbat doleva. O tu vodu. Krát, kdybych na něho skočil, by to bylo lepší. Ale Jiříku. Ježišmarja, ale začátku jsem si vedl dobře, ale musím uznat, že ten boss, ne tenhle, ani ten předchozí tlustěch, ale ten, no, ten začátek videa jste asi viděli. Tak to mě naučil tak neuvěřitelně uhýbat doleva furt. Automaticky prostě, jenom doleva. A kdyby se mi podařilo na něho skočit trošku líp, tak by to vůbec nebylo špatný. Takže vím, že musím tudy. Uskoč, napij se. Aha. Aha. Ale no tak. Napise. Ale, cože? OK. Dívám, že já vůbec ne... Jo, dobrý, Iva, díky. Neubírej mi tolik. Ty jo, málem jsem ho dál, ale... Ještě dám jeden pokus. Jeden pokus a už musím končit. A to je jak minulá epizoda. Nevím, kolik tahle epizoda má sestříhaná, ale už tady natač... Natačím tady hodinu a půl. Takže poslední, ještě jeden pokus. A prdím na to, takže... Já myslím, že ten maraton Sekira předchozí týden úplně stačil, ne? Možná když je ve vzduchu, tak bych na něho mohl poslat to... ten shuriken. Zkusím. Jo, dobrý, vole. No jsem mu zatím nedal, teda. Co jsi jako zkoušel? Ty vole, Chuck Norris! Au. Ale tady nemá cenu plýtovat dva rezy, protože...
protože tady tenhle pokus byl debilní. Ještě jeden tady, protože se mi nepovedlo dát kill. A to mě mrzí. To mě štve a to mě irituje. Tak. Musím totiž skočit. Musím se jít normálně, nesmím jít pomalu. Takhle. Nevím, kde jsem. Byl bych rád. Ten shuriken zapomínám. To bylo smutný. Já jsem kopal, teda, chci říct. Jak to? Kurdeš! Jak to, že některý to zastavím a některý ne, ale já jsem ho málem měl. Son of a bajač. Ještě jeden. Ticho tam. Dobrý. Aha, tohle nemá cenu zkoušet. To bylo hodně naivní. To bylo hodně trapný z mé strany. Lol, děkuju. OK. Jak to, že mě kopne vždycky? Co?
Tak tohle můžu udělat jenom totální debil, že začne pít před bossem. Já jsem si myslel, že mu to dá větší stán, no a já jsem to krátce držel. Ten shuriken. Škoda, málem jsem to měl, ne že bych jako v 95% boje nevěděl, co se vlastně děje, ale... Víte jak. Ještě jeden. Ani se nebudu obtěžovat je dodělávat. Ale no tak. Ještě že tak. Tak to mě dobře udělal, no. Ale ať se děje cokoliv, tohle je poslední pokus. Ale... Ne, už tak se konec. Už je vidět, že prostě ne.